kategorie druhý místo Kapr, to je vlastně taky velezínek, vlastně taky vybírá teďka taková po sobě. Jedno a po druhý vybírá. Takže ještě jedno. A přistá se druhý místo Horina Reister. Když se ještě vrtě pro výběr, a pak bude vybírat pan Reister Horina. Hoši, tak s touhle troubou jste to nevyhráli. A pak vybírá třetí místo z Kapra dole Žaltustí. A teď chodí budou ze vpředu a třetí místo Ambros. A teď budu číst čtvrtý místo Kapr, čtvrtý místo Vskrup a také to furt bude. Takže vás budu zvat a budete si vybírat. Takže čtvrtý místo Kapr, Lázecký, Varčeský. Je to místo pod pohárem, no ale ve druhý půjde se říkat, ale musíte ještě trénovat, když je to takový žabka. Hlavně Varčeské. Čtvrtý místo kategorie Vstrup. Takra. Časturík, Klauda. Tak je předběhli, hoši. Pátý místo kategorie Kapr, Malý. Pátý místo Vstrup, Eichster, Jáhl. Šestý místo Kapr, Polívka, Ondráček. Šestý místo Vstruh, Spíchal. Šestý místo Vstruh, Spíchal. Už jen to vzít za ně? To je Moravská Třebová. Sedmý místo Kapr, Hájek, Pekár. Paráda. Sedmý místo Struh, Takáč a pan Polovič. Nebo kolikátý jsem říkal? Sedmý místo Struh. Co? Osmý místo Kapr. Slezán, Švejcar. Osmý místo Vskrup. Novotný. Ale mám mluvím o toho. Já mám 3, to už je 5. Devátý místo Kapr. Kubaj a Jirka. Říkám Dvořák. Dvořáka nezase. Devátý místo Vstruh. Hinek. Holt víno jim zbyde, nic jinýho, no,